čekáme? Vzácný dobrodinče můj. Jeronýme Alessandro Scotto, mluv, co je s elixirem mládí? Snad géniové zodiakální, snad 58. vyšší inteligence spikli se proti ubohému starci. Na to se tě neptám. Možná, že zmýlil jsem se v planetární klasifikaci, považuje drchničku a zazichu za rostlinu Saturnovu, kterou je bezesporu fenikl. Odpovídej, na co jsme se ptali. Co je s elixírem? Seba se v nepřátelském znamení štíra střetl mikrokosmos s makrokosmem. Zkrátka, elixír se ne a nedaří. A kolik času ještě budeš potřebovat? Snad týden. Snad den. Snad 8 let.